Tak, co jdeme dělat? Jdeme porovnávat ceny. Porovnávat ceny jdeme. Lazy. Porovna... Prosí. Porizí. Porovnávat ceny. Porovna... Prosí. Spojila jsem se s panem Lubomírem Kulíškem a teď stojím před jedním, nevím, tady z vietnamských obchoděků a jdeme porovnávat ceny. Přišlo mi zajímavý porovnat, jaký tady mají Vietnamci ceny produktů. Tady ve Vietnamu mají mnohem nižší platy než v Česku, jsou x-násobně nižší a proto mě zajímalo, jestli i ty ceny produktů jsou x-násobně nižší, protože vím, když jsem často takhle chodila po obchodech, tak často o tolik nižší nebyly. Takže teď vám jdu udělat přímý porovnání, protože mě to samotnou zajímá, o jak moc se to liší. Amigos, pro ty z vás, co by se mě neznali, já jsem Luboš. Teď jdeme na takový nákupy, jelikož Míša je ve Vietnamu a chtěl... No světlo! Míša je ve Vietnamu a chce po mně, abychom srovnali spolu ceny ve Vietnamu a v Česku. Takže já jako skvělý kamarád teď jdu nakupovat, nebo se minimálně koukat po cenách. Instagram Luboš Kulísek, follow. Jdeme na to. Hola, takže už jsme tady. Teď potřebujeme najít čokoládu. Míša mi poslala přímo seznam věcí, které musím jako tady najít, což je super, že to Tesco není velký, tak kilometr krát kilometr. Ale já nevím, jestli se počítají i slevy, jakoby to, co bychom měli hledat, protože nevím, jestli ve Vietnamu mají lidi slevy. Jo, máme slevy, ty Což mě zajímalo, jestli tady mají vůbec čokolády, protože jsem to tady prošla asi pětkrát a nemohla jsem to najít. Bylo to rapidní? Ne. No, jsou tady třeba teď vánoční čokolády, ale já nevím, jestli ve Vietnamu mají lidi Vánoce. Jo, když se tady na tohle mrknete, tak krásná vánoční čokoláda ve slevě, no, minus 14%, 60 korun. Krása, ale říkám, nejsem si úplně jistý, jestli mají ve Vietnamu Vánoce. Tam jsou buddhisti, ne? Když jsem třeba jako ani neřekl, co to má být jako za video. Řekl jsem. No takže teď, jak jsme sem vlezli, tak je tady celý tohleto oddělení jenom slev, což my asi nechceme, nebo hádám. Chceme. Chceme, ale nechceme pro video. Takže už jsme se dostali do normálního oddělení, ne pro chudý lidi, jako jsme my, ale pro bohatý lidi, co nepotřebují slevy. Neznám takový pocit. Bych vzal asi normální milku a ta velká milka je... Prakticky všechny jsou za stovku. Menší jsou za 22. Milku tady teda nevidím, ale mají tady třeba Cadbury, který stojí 60 korun. Lindt stojí 116. Čokoláda pro miliardáře, ne? Nějaká čokoláda na cenový úrovni milky je teda nějaký Mark and Milk tady a to stojí 20 korun. To je asi nejlevnější čokoláda tady. Můžeme říct, co děláš? Vypni to. Mi, pane Hrdličko, vysvětli, co děláš. Vypni to. Brat, to zpátky! Ne... 1000 vietnamských dongů je 1 koruna česká. Je to strašně lehký na přepočítávání. Není to jako, když máte, nevím, dolary, dináry, libry, eura. Spočítáte to strašně snadno, takže třeba když tady jedna věc stojí 5900, tak to máte jenom za necelých 6 korun u nás. No a mlíko je tady za 22. Tož ale my stejně nepijeme, protože oba dva máme alergii na laktózu. Já mám teda intoleranci taky, high five, ale mlíko piju. Nemůžu odolat, 28 korun za litr. Mají tady i mlíko, kterým flexujou. Takové hodně mileniálské. Těma dárkama na těch mlících vůbec nešetří. Petku k mlíku, časopis k mlíku, bratranec k mlíku, hrníček, anebo tu máte mlíka, ke kterým dostanete i ručník. Tady máme si hrát mlíko. Proč nás neposlal no, ne. Třeba do sekce s vínem? A proplatí nám to? Jo. To stojí 50 korun? Ještě. Podle mě bych to srovnal s něčím takovým, což je Chardonnay 190. Tady něco za 99. Tady něco jako ještě levnějšího. Je tam něco dražšího, to vypadá, že na to máme. Alsace Gewürztraminer 2017, 300. Tohle je nejdražší, stojí 399 a možná protože to je větší, ale zase to můžeš vzít jako takhle. Vína z lokální vietnamské produkce stály tak nějak podobně jako v Česku, žádná novinka, ale ty importovaný sem, importovaný převážně z Evropy nebo třeba z Chile, je tady dost vín z Chile, tak ty se třeba pohybovaly od
300 až do 600. Hlavně ty věci ze západu tady mají úplně jinou hodnotu a už vlastně jenom platíte za to, že je to třeba vyrobený v Česku nebo v Německu. Vůbec ani nezáleží, jestli to je třeba o tolik kvalitnější nebo ne. Má to takovou tu značku z té Evropy, no. OK, malá rajecka je tady za 12 a 14 korun, takže Evian za 40 korun a to... Jak to měsím na Instagram? Počkej, to je za jednu jako? A to je ta voda jako pozlacená nebo co? Takže takhle malá flaška tady stojí běžně 3,5 koruny a zase ty importované vody typu Evian jsou o trošičku dražší. Já jsem se teda musel podívat na cenu jablek a banánů za kilo, protože to jsem podle mě nikdy nekupoval. Ale jablka byly za 35 korun, což nevím, jestli je hodně, ale mně to přišlo celkem právě hodně, 35 za kilo jablek. Já se v tomhle vůbec nevyznám v těch cenách, já vlastně nechápu, proč víš, jak se mnou chce natáčet ty videa. To taky nechám. Jablka tady stojí 39 korun. Za kilo, což je teda skoro podobný jako v Česku, ale samozřejmě tady jsou i krapy dražší odrůdy a i trošku levnější, protože když jsem kupovala teď na tržnici jabka, tak jsem za kilo dávala víc než 100, třeba 150, ale prej to byly nějaký prémiový, ale spíš mě ta ženská natáhla. Tyhle ty velký banány stojí 32 za kilo. Ty maličký, ježišky, rostomiločký, tak ty stojí jenom 12 korun. Míša po mně chtěla, abych našel cenu fočka, ale nám se nechce úplně jet do Sapy. Stačí tady tohleto? 17 korun. Nejlepšího nemáme. Don't judge us. To je čínská dohrnečka, to je skoro vietnamský, to je podle mě nejpodobnější. To je za 6,90. Pojď, další Čína. Berem. Prosím vás, nedělejme unáhlené závěry. Všechny tyhle komentáře, nebo většinu z nich, dělá on, ne já. Takže on je špatný youtuber. Nejsem youtuber. 5 korun. Tyhle ty už stojí 15. Tak to už je teda jako super prémiový. Já nevím, jestli něco takového ve Vietnamu mají nebo nemají, jestli mají třeba jiný energeťák, ale Red Bull je tady za 40 korun a takový ten fakle je za 100 po 4. Což se nám hodí, protože my pijeme Red Bull. Tohle není pro video. To není pro video. Místní Red Bull vypadá trošinku jinak teda. Ale tady mají dokonce i Red Bull takhle v téhle skleněné láhve. Stojí to necelých 10 korun. Pít Red Bull je pomalu levnější než pít čistou vodu. Smutné. OK, ty větší jsou za 65. A to ještě v akci. A ty menší jsou za kolik, tam nevidím cenu nikde. Jsou takový ty, co jsou v takových těch kyblíkách, ne? Jak do něj pak dávají ty jiných cel, tak? A chtěl bych, abyste si všimli mojí čepice. No promo. To obří plato vajec, co měl Luboš, jsem neviděla, nicméně to menší plato stálo kolem 30 korun, což je OK cena, nicméně se taky nemyslím, že se tady o ty slípky starají nějak líp a že je pohladí kdykoliv, oni snesou vajíčko. To zřejmě nelze úplně očekávat od vajíček ze supermarketu zatím. Doba se ale doufám změní. OK, Budweiser je tady jeden. Za 13,90, takže 14 korun. Já pivo vůbec nepiju, takže zase nevím, jestli je to moc nebo málo. Mají ve Vietnamu kozla? Jo. Tohle pivo stálo 48, skoro pajdu za tuhletu plechovku. Pane bože, to je hrozně drahý. Pokud jste závislí na budějovickém Budvaru, tak si spíš při návštěvě sem udělejte zásoby, vyložte si celý kufr právě tím pivem, jinak byste se za to český pivo nedoplatili. Ještě mě napadlo porovnat ceny v kavárně nebo restauraci. Káva, tady stojí preso 50 korun, cappuccino 55 korun a třeba latte 65. Kávy jsou tady všechny tak nad 50 korun. Teď sedíme v kavárně. A sedíme v kavárně, která je moje velmi oblíbená a je na úrovni evropských kaváren. Tohle to jsou ceny. Presa, ceny kapučína, latéčka. Jo, samozřejmě pak, když jdete do nějakých jakoby těch jiných kaváren, tak ty ceny můžou být klidně poloviční, ale to jsou takový ty pak jakože sedíte uprostřed ulice na plastových židličkách. Tak 35 korun, dámy a pánové, za kafe s kondenzovaným mlíkem. OK, teď jsme v kině a vůbec nevím, kolik to tady teď stojí, asi tak 200 na celý.
hádám tak 200, nejsem si úplně jistý, protože máme tu jejich slevovou kartičku, což Míša ve Vietnamu asi mít nebude, ale to není náš problém. OK, mám tady dvě místa do kina a jedno stálo 190 Kč. Aktuálně jsem v kině, my teď jdeme na Disneyovku, já si tam budu celý film zpívat. Jdeme na Frozen 2, jedničku jsem viděla, asi jako celý svět. Jeden lístek do kina stál 100, takže je to o půlku levnější než v Česku. Členskou kartičku samozřejmě nemám, ale bratránek ji měl, ale žádný slovy jsme z toho neměli, protože tam neměl moc bodů. Docela jsem se bála, že tam bude obsazeno, protože říkal, že když se předem neudělá rezervace, tak tam často není místo, a byla docela pravda, že jsme se tam vešli jen tak, protože třeba z 90 míst už bylo 70 obsazených. Chtěla jsem vám ještě ukázat zdejší popcorn. So like, and children, sem free milk and mama. Nemají tady šunku sýr, ale mají tady jenom sýrový popcorn a pak jenom nějaký sladký. Jdu na film, jinak to promeškám. Tohle je už konec dnešního videa, já moc doufám, že se vám líbilo. Cílem tohoto videa bylo poukázat na to, jak rozdílně si žijou lidé v okolních zemích, protože dost teda typickou vlastností Čechů, možná mě teda za to teď ukamenujete, je stěžovat se na všechno. A tady nemám pocit, že si lidi tolik stěžují, ačkoliv to mají, jak si můžete všimnout, možná i dost těžší, jelikož s tím příjmem, který mají, tak pokud se chtějí dostat na stejný životní standard, jako právě v Evropě, tak musí vynaložit skoro totožnou sumu. Tak, služby a nájmy tady samozřejmě o trošku nižší jsou, ale to už asi nebudu tady dále rozvíjet. Čichomy! A bratránek mě tady šel otravovat. My asi teď jdeme spolu točit další video. Takže se zatím mějte, važte si toho, kde bydlíte, a zatím pa!